Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris. Na úvod si dáme menší rekapitulaci, co vlastně všechno se tady děje, co všechno máme teďka na práci. Protože toho je opravdu hodně. Máme tady neaktivní budovy a neaktivní budovy jsou na Solbhoru, jasně, protože jsme tam vyhladili veškerou populaci. Furt úplně se nedokážu... Úplně nedokážu pochopit ty roboty. Oni dělají manuální práci. To je jasný. To znamená těžba minerálu. To je jasný. Ale myslel jsem, že... Myslel jsem, že to, že dělají i energy kredity. A vypadá to, že dělají... Ovšem, power plant číslo 2 mi dává 4. A to, že to těží roboti, má za následek minus 40%. Takže získávám vlastně jenom 2,4. Ha, takže on tam je nějaký postih. Postih to evidentně není za údržbu těch robotů, protože to máme tady, to je jedna. Zajímavé. To jsou mi věci. Dobře, no tady to bohužel hold musíme... Počkej, ale když přesuneme populaci sem, tak je to lepší. Já jsem to měl dát rovnou sem. Tak, protože to je betariánská, jasně, to můžeme. Dobře, výborně, tak to je takhle, to můžeme zrušit. Fleet combat, jasně, negative balance, my o tom víme, spousta trosek, musíme to. Tady jsme to, jasně. A dobře, tak, kde máme naši flotilu? Naše flotila se nachází na Bystu, na Byši. Soustava Byš. To je kdo tady? Iknurval, hele, to je flotila našich spojenců, našich vazalů Iknurval. To je krásná flotila. A jsou sice nelojální, ale s tím se nějak smíříme. Tady bombardujeme Trabaxol Timkrix, který jakmile dobijeme, přejmenujeme, protože to je katastrofální název. Vypadá to, že oni dokonce je zotročili. My jenom abych to ještě připomenul, vedeme nový typ války, nový styl války, kdy se snažíme osvobodit ty planety, tedy ne dobít, ale osvobodit. Přičemž z těch osvobozených planet by měly vzniknout nové frakce, které by měly být nakloněny našimi myšlenkám. Čímž pádem bychom je pak měli být schopni, nebo z nich bychom měli být schopni udělat vazaly, případně je přijmout do aliance, případně je začlenit do našeho dominia. To je takový plán, uvidíme, to testujeme to, já jsem to tady v životě nedělal ve Stellaris, takže to všechno uvidíme. Teď další věc, já mám 6 ze 6 planet, nebo respektive oni to změnili, 6 ze 6 sektorů. Nebo systémů, ono dřív to byly planety, teď už je to omezený na systémy, to znamená, že můžete ovládat sám, nebo sami pouze 6 systémů, zbytek pak musíte přenechat tomu, jak se to jmenuje, sektoru, což jsem se chtěl podívat, jak je na tom ten náš sektor, respektive ty naše frakce, protože ty se začínají docela tady klubat. Senjinovi autonomisti mě začínají trošku krkat. A naše schopnost je nějakým způsobem nebo naše schopnost to vyřešit jaksi není, protože nemáme influence. Naše influence je absolutně my tam nemáme vůdce, ty bláho. My musíme z Nashira Prime asi přesunout Trokaxega do Senjinova sektoru. Trokaxek. Mimochodem, myslím, že někdo se ptal na, to jsme tady, teďka se můžeme podívat, na věk Gustava. Gustavovi je 111 let. Ty bláho. Ten přesluhuje, ale brutálně. Ale brutálně. No počkej, a on nemá ani ten perk, nebo ten trait na
ten větší věk. Tady, oni mají totiž takový ten na vyšší věk a to tady asi nemá. A tady, leader lifespan plus 25 let. To on nemá. To je hříčka přírody, Gustav. 111 let. Ty bláho. Jo, vidíte, my jsme úplně na tom ledě s influence. My si nemůžeme dovolit ani vědce. My si nemůžeme dovolit ani admirály, ani generály. My si nemůžeme dovolit ani guvernéry. To je na tom úplně to nejhorší. Máme 6 volných pozic, to je hrozný. Já jsem s tím influence strašně teda, je to špatný s influence. To dělají ty moje outposty. S těma outpostama je to nebezpečný. Tady máme outpost. Jo, i Knurval tady udělali observační post, aha. Počkej, to oni si jako můžou tady umět dělat observační posty. Jsou nezaměstnaný. Co to je za planetu? Habitability 60%. Jo, protože vlastně už to neukazuje. Populace, protože už máme jenom zase ty Kirliany. Obaliny jsme vyhladili. Ups. Dobře, tak na Zoldiore se tady taky bojuje, že jo? Tady je jedna z našich flotil. Tahle loď letí pryč z jakého důvodu? Prosím pěkně. Všechno. Ne. To vyzkoumej. Hostile fleet engaged. Kde zase? 38. Mhm. To je jedna frigata. Kde máme naši flotilu? Tady máme naši flotilu. Jo, to jsou jenom takhle naši křížníky. OK. My útočíme. Ty štíty, ty bláha, jak to schytávají. Prásk. A to by snad už mělo skončit. Bum, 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 bum. Jak to, že to ještě žije? No, proto. Ty lidi jsou docela pocuchaný, měli bychom je při první příležitosti opravit. Asi si zaletíme na nějakou... do nějakého přístavu. Kde jsme? My jsme na Miusu. Dobře. Na Miusu a... zajedeme asi na ten, na Zarym, nebo na Romzir. A nebo na Zovod. Můžeme zajet na Zovod, tady máme port. Můžeme zajet na Zovod. To bude jednodušší. Tak, tady jsme to všechno zničili, nebo ještě hoši pálíte? Ještě pálíte. Tak palte. Co tady ničíte? Jo, to je ta brána. Dobře, to jsme tady poničili. Co tady na té planetě? My se nemůžeme podívat na... nemůžeme se podívat. Tak to vybombardujeme. Teď už nám víceméně nic nehrozí. I Knurval letí sem, dobře. Tady máme na Jelisu máme druhou flotilu, nebo druhou část. Vybombardujeme i tuhle planetu. Taky pocit... hele, tady se nachází jejich flotila nějaká. Ne, to není flotila, to je jenom přístav. Ale spousta těch stanic. Tak ne, oni odjeli. Proto tam nebyla. Oni odjeli s tou flotilou. Co ta... proč to nebombardujete? To jako chcete s touhle flotilou na mě... říkám flotilou, on to je jedna loď. Research complete, biolab 2. Dobře, nový research. Co dáme? Empire Leader Size Capacity plus 2, to opravdu nepotřebujeme. Pool Size taky víceméně nepotřebujeme. Edicty, na to nemáme influence. Biolab 3, nebo ne, Secrets of Life. Secrets of Life, jo, to udělá 3 a 4 hnedka. Frontier Clinic. Frontier Clinic je docela dobrá... nebo Frontier, Frontier Clinic, to je docela dobrá budova, protože produkuje 2 jídla a zároveň zvyšuje habitability o 5%, to není vůbec špatný. Ovšem, my budeme potřebovat asi,
I když za tisícovku, dáme to za tisícovku. Není to špatná budova vůbec. My hlavně budeme potřebovat trošku energy kreditu, protože nám docházejí, což znamená, že ještě dříve, než se pustíme do něčeho dalšího, my musíme si najít někoho, kdo nám dá energy kredity. Kdo by nám tak mohl dát energy kredity? Kdybych já si tak pamatoval, s kým jsem minule obchodoval, kdo mi je dal. League of Birana. Co patetičtí. By nám mohli dát něco. By se mohli bát. Declare war, ne. Offer trade deal. Já chci energy kredity. Jo, počkej, to ne. Já chci od vás energy kredity. OK. To vypadá docela zajímavě. OK. Když to necháme na nule. Kdybychom tady nechali na nule schválně. Jestli se to povede. Uvidíme. Tady se bude bojovat asi. Asi nevezmou. Jasně. Odmítli. Dobře. Tak to zkusíme jinak. Zkusíme to ještě jednou. Zkusíme tam nechat tu jedničku. Uvidíme. Těch minerálů za stolik, jako mám jich dost. Teď navíc nepotřebujeme nic extra stavět. Takže uvidíme, jak tohle z toho vyjde. Už toto. Výborně, přijmuli. Super. Tady bombardujeme. Lehce bombardujeme, ale už na nás útočej. Co to je? Křižník nebo bitevní loď? Křižník. HCS Opalk. Krablax 4. Akorát myslím, že Krablax 4 blíží se na něj pár raket. A snad améby. Co to je? Tchů. tu zachytili štíty. Já myslím, že to projde štítama, ty naše rakety. Evidentně ne. Ty už prošly. Ono asi jak který. Asi je tam šance. A ty jeho zbraně jsou docela zajímavý. Co on má za zbraně? To se tady asi nedozvím, co? No, zajímavý, no. Počkej, ale oni ignorujou štíty. Nebo neignorujou? Ne, neignorujou. Dobrý. I když naše zbraně jsou furt stále lepší. Co je tohle? Zničte to. To je korvety dvě. Co to jako je? Co se snaží? Améby tady. Piu. Střílej ty améby. Ha, to je zajímavý. To se mi líbí. Dobře, tak zpátky. Zpátky k bombardování. Počkej, co to je? Tam ještě někdo je? Ještě jedna korveta. Ježíš Maria. Otravujou, tam posílají jednu po druhý a člověk nemá čas v klidu bombardovat jejich planetu. Co to je? Starvation. My hladovíme? What the fuck? Proč? Jak? Kde? Cože? Plan suffers from starvation. Is updated. What the hell? Jak to? Budeme muset asi postavit nějaký. Ne, pičky. Cancel. Tady postaví. Yes. Tady to postavíme jako první. Tady je habitability, ne, tady je vlastně, ono se to změnilo na Gaju, jasně, už to vím. Tady postavíme další a ještě tam postavíme Spaceport je postavený, tak tam postavíme orbitální hydroponickou farmu. To by vám mělo trošku pomoct. Tak, jasně. Tady máme tohle, toho máme až, ale nemáme vědce ve vědeckých lodí, aby to mohli zkoumat, což je škoda. Tak, jak jsme na tom se skóre? 38%.
Dobře, i Knurval nám pomáhaj. To není vůbec špatný. Dobře. Gvesibor Hegemony. Tam jsou části, jsou tady. Uvidíme, zdali se připojí do války. Hele, tady postavili nějaký nový lodě, což je HCS. Ne, to jsou construction shipy, dobrý. Dobrý. Tak, další věc je to, že... Ale potřebujeme naše... Kde máme naše pozemní jednotky? Tady. Tady máme pozemní jednotky. Pozemní jednotky se vydají na Byš. Budeme muset možná postavit asi nové pozemní jednotky. Teď si říkám, co s těma sektorem? Protože Senjinův sektor získává už nějak extrémně moc vysokou auto, nebo respektive ta frakce získává nějakou popularitu, což se mi nelíbí. A ještě přidávat další planety pod jeho nadvládu by bylo docela špatný. Když teď jsem tam jmenoval toho nového guvernéra, tak teoreticky by to mohlo nějakým způsobem možná zvrátit. Uvidíme. Já jsem zase v minus 35. Jak to, že mám minus 35? Já to nějak nechápu tady ten... Tady ty kredity. Nějak to nechápu úplně, teda, abych pravdu řekl, protože se občas dějou věci, kterým neúplně rozumím. Happiness minus 5%, oni nejsou happy. To je tady, že jo. 45%. Proč jsou tyhle si na 45%? A ty ostatní jsou na 60%. OK. A proč tady nikdo nepracuje? Hele, hoši. Můžete pracovat. Jo, protože já nemám... Aha, já jsem to spustil tady a tady to teda nepracuje. Dobře, a už tomu rozumím, už mlčím. Což ovšem znamená... Ne, hele, zatím bych pracovat sem. Což znamená, že my tady postavíme normální... ne power hub, ale power plant. Tak, na Solbohoru, tady se to, na Shima Prime, tady, na Shima Prime, tady postavíme teda farmu. A na Brakmě se to buduje, tady ještě hladověj, že jo, dobře. Tady máme ještě nějakou naši flotilu. Kde zas? Ježiš, to jsou ty dvě korvety, tak to nic. Dobře, tady bombardujeme společné flotily i Knurval a Kirlianského Dominia. Kdo by to byl řekl před tak 50-60 lety, že se tohle stane? Jo, oni jsou zotročený. Počkejte, ale úplně jiná populace tohle. To jsou nějaký fungoidi. A tady je to úplně jiný, ale... Tohle jsou klasický huskové. Na tom Ilisu je to zotrčená populace. Ohoho, OK. Tady jak je to zbombardovaný? Tady to skoro vůbec není zbombardovaný, protože mi furt někdo přerušuje. Což znamená, že to pošleme asi na Ilis jako první. Tak. Jak jsme na tom s výzkumem a proč jsem sakra v minus 35? Ship maintenance, station maintenance, building maintenance, army maintenance, module maintenance. Plasma throwers, jo, to jsou ty plasma throwers, jo. Tady zkoumá ty... Ještě tohle a tohle. Co tady? Tady se bombarduje. Dobře. Všude bombardujeme. Já potřebuji dělat něco s tou
s těma energy kreditama to není možný takhle, ale... Do prkínka to není možný. To teda nevím. Člověk to má na 5 a najednou je to na minus 35 z ničeho nic. Já budu muset přesunout nějakou populaci, tady ale nic nemáme. Z minerálů. Počkej, a najednou jsem na 93. Jsem byl na 126. Co to je? Construction complete. Co to je? To je jako, musíme někým, s někým obchodovat, protože zkusí, ty mají jaký, třeba tihle, uvidíme. Tak. Že by za to mohl sektor. Decided to accept. Výborně, tak aspoň máme zase na chvilku něco. Že by za to mohl ten sektor, to je blbost, ne? Oni mají 2900 kreditů. Dejte mi nějaký proboha. What the hell? Já vám dám minerály. Ještě si říkám, jestli to nebylo přesunutím toho guvernéra, ale on nemá žádný bonus, ne? Nemá asi žádný bonus. Problém je, že já když teďka vytvořím nový sektor, tak by to sebere další ty, další, že jo, ty stanice, které to těží, tím pádem já budu ještě víc v mínusu, protože to všechno půjde tomu sektoru, ne mě. To je výborný, hele, to je výborná situace, ve které jsem teďka. To je opravdu paráda. Tady už se to dostaví, tak to je aspoň jedna dobrá zpráva. Tady není nikdo. Jak to, že tam nikdo není? Tihle se stěhujou. Kam se stěhujou zase? Dobře, ty jsou nespokojení, co? To je bomba. Nespokojenci. Samí nespokojenci. Musíme aspoň trošku tady začít nějakým způsobem power plant. Jak to, že nemůžu power plant? Requires planetary administration. Já potřebuji tohle? What the hell? Jak to? 50 influence. Shit. To je drahý. To nemůžu. A... Tady nic v podstatě, že? Tady nic. Jsem stále minus 35. Uvidíme, zkusíme, jestli by Iknurval neobchodovali, ale to asi ne, co? Iknurval asi nebudou chtít obchodovat. Ach jo. Dobře, přesunula se nám naše armáda. Je to vybombardovaný. Hlavně ale jsem nemusel... Tolik. Tolik jednotek tam posílat. Hostile fleet engaged. Construction complete. Zase tady. Tam posílejte, jo. ta
umělá inteligence jako občas není úplně jako dobrá. Ne, jakože tam posílají jednu loď za druhou, samostatně, kdyby to spojili do velký flotily. Jo, počkej, on jich je tady najednou víc. Co je to, Lensto? Já to budou spíš jako nějaký dobrovolníci nebo něco, jak se to jako doplní vždycky automaticky. Ale... Co se děje? Oba Dýnové nám poslali urážku, dobře. Otevřené hranice, open again, dobře, ani nevím, kdo jste, ale fajn. No, naše elitní jednotky zocelené v boji ve dvou válkách. Si s těmito pozemními jednotkami hravě poradí. To není vůbec problém pro nás. Nějak jsme spadli 32%, měli jsme 38, ne? 31%, what the hell? Debris analyzed. Co zase tohle? Zase tady poslali. Zase sem poslali jednu. Já to nikdy nezničím tu. Oni to stíhají vždycky opravovat, protože tenhle šmejc sem posílá. Víte co? Mě to nebaví. Kde to je? Tady. Tak. A už mě to nebaví. Rozdrtíme vás jednou provždy. Armies. Dobře. Naverbujeme. Naverbujeme nějaký jednotky. To je tak otravný, že ty neustále posílej ty. Počkej, tohle. Kde mají domovskou planetu vůbec? Tady mají. Rimok. OK. Tak to se tam bude muset taky dostat na Rimok. Ježiš, tady je toho dibrý. Neskutečný. Co ta loď? To mě má co dělat, co? Tak jeď nabiš. Research all projects. OK. Můžete se kdyby aspoň ta flotila se vracela zpátky k tomu, co má dělat, to by bylo úžasný. Tak, musíme spojit ty jednotky. Co tady na tom? Co to je? A i Knurval nám přijeli pomoc. Tak to je super. Zautočíme rovnou na ten jejich přístav. Asi jo. Ale oni mají pozemní armádu. Oni se s tou stejně zautočí na ty. Jasně. To je zase edikt. Já ty edikty nemám. Army upkeep minus 10%, ale to se hodí. 10%. Opět nám docházejí energy kredity. S těma je to fakt špatný. Co je tohle za loď? Sovereign Shaptak Confederacy. A ty jsou tady. Co oni dělají v tom? Co oni dělají u Husku? Taková malá flotila. Pár v korvet. Jak je na tom? Počkej. Jak to, že my ztrácíme takhle brutálně Warscore? Is there some Warscore collected by participants on the side of the war? Máme jenom 25 Warscore teďka. Tam se to asi
počítá jakoby na čas, že když ta válka bude dlouho trvat a nic se nebude dít, tak to war score samozřejmě klesá. Ale pokud za krátký čas uděláme spoustu věcí, tak to samozřejmě rychleji roste. Dobře, tak musíme asi přidat trošku. Jsme moc pomalí. Jak to tak chápu, tak jsme moc pomalí. Mě teda tady převážně zdržovaly ty pitomí jejich nálety neustálí. Dobrý. Tady si poraděj. Co se tady děje? Tady je spousta lodí, konstrukčních lodí. Nic. Možná bychom měli rovnou letět asi na tu... Co je tohle? To jsou ty šaptakové. A šaptakové ale v té válce nejsou vůbec. Jak to, že tady se objevala jenom... Jo, tady jsou. A kde tohle? Cugvesibor, už se sem přidali. OK, dobře. Uzavřené hranice. Jibrak. Teď jste nám je teďka otevřeli, ne? United Pobelin, dobře. A kdo ještě? Glorviserian. OK, tak jo. Vůbec vás neznám a je mi to jedno. Huskostar, to je vědecká loď. Tady je bombardujeme, akorát tam nemáme koho poslat. Protože nemáme žádnou útočnou flotilu. No, tady máme nějaké jednotky. Tak. A ještě narekrutujeme nějaký. Narekrutujeme dvě. A na Zarymu narekrutujeme něco, nebo jsme tady rekrutovali už? Nerekrutovali. Tak takhle. A teď máme minus 11. Proč? Proč máme minus 11? Proč máme, a teď máme minus 9. Proč máme minus 9 a minus 11? Hele, tady máme spousta útočných legií. Tak. Minus 5, dobře. Stejně, ale musíme zaobchodovat. S kým budeme obchodovat tentokrát? Spirakunion třeba. Zkusíme. Ne, já jsem chtěl s těma Iknurvalco zkusit, jestli to půjde. To asi nepůjde. Communicate. Ono to... Ne, jde to tady. Offer trade deal. Energy kredity. Instant. OK, tak nic. Sorry, že jsem se zeptal, no. Tak sorry, že jsem se zeptal, pánové. League of Birana, s těma jsme obchodovali. Já jsem chtěl tenhle pirak zkusit. Offer trade deal. Energy kredity. Instant transfer. Zkusíme takhle minerály. Naštěstí minerály nějak stíháme doplňovat. Navíc nepotřebujeme teďka nějak produkovat nic moc extra, takže je to v pohodě. Tak, accept offer výborně, tak jsme zase chvilku naživu. No, já myslím, že to by teďka stačilo. Oh, šaptak tady bojuje s Kvesiborem. Myslím, že tohleto je intergalaktická válka v plném měřítku. Frakce, dvě se tady mlátí na území, jiný frakce, která je války s námi. Je to masakr teda tady v našem vesmíru, ale hodně velký masakr. A já se budu těšit zase na další díl, ve kterém snad zdárně dokončíme tu válku, protože jsme teďka hodně těžce zpomalili a zaostali. A je to špatný, takže musíme přidat trošku. Musíme tady tenhle systém dobít a pak se vydáme asi rovnou na Rimok, na jejich domovskou planetu, kde to snad zakončíme. Senjinovi lojalisti ještě ke všemu vystrkují růžky, to je bombastický, to jsem fakt nepotřeboval. Máme toho na talíři hodně, musíme to nějak vyřešit. Takže já vám prozatím děkuji moc za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.